Takže teď to budou tři vlastně zemka barborky. Jedna má zcela volnou formu, ty další budou mít formu fugy, čtyřhlasí fugy na klasické texty. Jeden z nich, co poznáte, je to proces od Franze Kafky. Strom, strom, kámen, strom, strom, plas, strom, kámen, větev, keř, rukle, skála, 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 tráva, tráva, strom, kámen, potok, skála, plas, kámen, len, jezero, jezero, měst, měsíc, jezero, jezero, sova, srdce, kámen, tráva, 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 měsíc, stín, houpa, kaprať, potok, list, ječmák, pták, kořen, ptem, cesta, rokle, jezero, hvězdy, srdce, kámen, kámen, strom, provaz, větev, netopír, tráva, tráva, mršina, strom, kmen, kapratí, vlok, kámen, tůň, strom, strom, měsíc, větev, jezero, list, žába, keř, strom, skál, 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 vodopád, kořen, rokle, cesta, kámen, strom, keř, voda, tráva, vítr, jezero, měsíc, oblař, strom, mech, netopír, strom, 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 kámen, strom, kámen, strom, kořen, plas, skála, skála, rokle, keř, větev, větev, keř, pramen, voní, plas, zvuč, jezero, plaž, jezero, skála, kaprať, strom, mech, lok, tráva, potok, zvuč, mršina, páchne, jezero, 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 hvězdy, lekní, svít, jezero, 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 břeh, lauť, strom, smrtilá, skála, sova, plas, cesta, cibí, mršina, mech, pách, mech, kámen, potok, keř, keř, strom, mlok, kořen, strom, strom, skála, jeskyně, jezero, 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 kmen, tráva, květ, rokle, strom, strom, slavík, svývá, trn, vítr, měsíc, jezero, svout, mech, netopír, strom, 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 kámen, strom, plas, kořen, strom, strom, kámen, strom, kořen, plas, strom, kámen, větev, keř, rokle, skála, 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 tráva, tráva, strom, pramen, zvuk, skála, plas, plač, skála, jezero, jezero, měsíc, jezero, sova, strom, kámen, tráva, tráva, měsíc, stín, houba, kaprať, potok, list, pták, kořen, kmen, cesta, rokle, jezero, hvězdy, cesta, netopír, mršina, provaz, kámen, strom, kmen, kaprať, lok, tůň, strom, strom, měsíc, větev, jezero, list, keř, strom, skála, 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 vodopád, kořen, rokle, cesta, trn, trn, voda, trás, měsíc, jezero, oblak, mech, netopír, strom, letí, strom, strom, kámen, strom, kámen, strom, plas, kořen, skála, skála, tráva, lani, strom, větev, jezero, list, žába, keř, strom, skála, skála, podobá, kořen, rokle, cesta, kámen, trn, vítr, měsíc, jezero, oblak, mech, netopír, strom, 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 kámen, strom, kámen, strom, plán, kořen, skála, rokle, keř, větev, květ, pramen, plán, zvuč, jezero, lán, jezero, skála, kaprať, strom, lok, tráva, potok, mršina, květev, jezero, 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 hvězdy, lekní, strom, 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 smrtila, skála, sova, plán, strom, cesta, mršina, mech, červ, pramen, strom, strom, keř, růžový, strom, skála, skála, vysoká, jezero, jezero, květ, slavík, kořen, rokle, cesta, vítr, vítr, měsíc, jezero, oblak, netopír, mech, strom, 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 kámen, strom, kámen, strom, plas, kořen, strom, strom, kámen, strom, kořen, plas, strom, kámen, větev, keř, rok,
Dní. Právo. Jezero. Jezero. Měsíc. Trn. Strom. Strom. Sova. Větr. Strom. Kámen. Tráva. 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 Měsíc. Zdíhne. Houba. Kaprať. Potok. List. Pták. Pták. Někdo kořen. Kořen. Cesta. Rukla. Hvězdy. Rosty. Netopír. Stajná. Propad. Kámen. Strom. Kmen. Kaprať. Lok. Strom. Tůň. Strom. Zrát. Měsíc. Větr. Jezero. List. Žába. Keš. Strom. Skála. Skála. Urpát. Kořen. Nebo něco. Kámen. Kámen. Trn. Ostrý. Měsíc. Oblak. Oblak. Něco někde pláče. Jezero. Netopír. Mech. Netopír. Strom. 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 Kámen. Strom. Nebo někdo zvyká. Tráva. Kořen. Skála. Vysoká. Kámen. Jinde. Hvězda. Větr. Květ. Hvězdy. Promen. Plas. Kaprať. Strom. Mlok. Někdo. Tráva. Potok. Mršina. Větr. Jezero. Květné. Jezero. Hvězdy. Leknín. Strom. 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 Smrtilov. Větr. Sova. Volá. Hudra. Cesta. Mršina. Daleka. Strom. Mlok. Strom. Skala. Kámen. Jezero. Jezero. Květ. Slavík. Větev, kořen, tráva, cesta, strom, trn, pítr, měsíc, jezero, kaprať, mech, strom, strom, netopír, strom, strom, nebo něco, kámen, strom, plas, kořen, strom, strom, kámen, strom, kořen, strom, kámen, větev, keš, tráva, tráva, rukle, skál, skál, kámen, pramen, potok, netopír, větev, plán, strom, tráva, jezero, měsíc, strom, nebo sova, hvězdy, oblak, tráva, mech, strom, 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 kámen, strom, kořen, strom, kámen, větev, keř, ruble, skála, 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 tráva, tráva, strom, pramen, potok, skála, plas, plán, jezero, jezero, měsíc, jezero, sova, strom, kámen, tráva, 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 tak. Měsíc, stín, houba, kaprať, potok, list, pták, pták, kořen, kmen, Brudný. Cesta, rokle, jezero, hvězdy, cesta, netopír, mršina, provaz, kámen, strom, kmen, nebo kaprať, lok, tůj, strom, strom, měsíc, větev, jezero, list, žába, keř, růže, skála, skála, podobát, kořen, cesta, kámen, trn, vítr, jezero, oblak, mech, klidné, netopír, strom, tiš, strom, strom, kámen, strom, kámen, strom, plas, kořen, syč, skála, blud, skála, skála, rokle, keř, větev, květ, pramen, plas, jezero, skála, kaprať, lání, strom, mech, blok, tráva, tráva, potok, mršina, větev, jezero, jezero, hvězdy, leknín, strom, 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 smrtilov, skála, sova, plas, cesta, mršina, pachne, červ, pramen, potok, miluješ, blok, strom, skála, skála, jeskyně, jezero, jezero, květ, slavík, kořen, slavce, cesta, trn, někde, někdo, měsíc, jezero, oblak, mech, netopír, strom, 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 kámen, strom, les, kámen, strom, plas, kořen, strom, strom, kámen, strom, kořen, tráva, měsíc, jasně, houba, kaprať, potok, list, pták, pták, strom, skála, vysoká, keř, zrád, větev, květ, někdo, kámen, nebo pítr, strom, hvězdy, jezero, oblak, mech, netopír, strom, někdo, strom, strom, kámen, strom, plas, kořen, syč, skála, skála, rusa, keř, větev, květ, strom, voní, strom, kámen, strom, skála, strom, plas, kořen, skála, skála, rokle, keř, větev, květ, pramen, plas, jezero, lani, jezero, skála, kaprať, strom, blok, mech, tráva, tráva, strom, strom, šeptem, větev, kámen, jezero,
květ, květ ne, hvězdy, slavnice, mlouč, mech, čáva, mrš, mrtvol, jezero, květ, jezero, hvězdy, kde, klid, ne, strom, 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 smrtilov, skála, skála, keř, sova, kámen, slaví, tráva, tráva, červ, pramen, keř, loch, ale, skála, skála, jeskyně, jezero, jezero, květ, slavík, tráva, rohle, cesta, nebo Pítr, měsíc, jezero, oblak, mech, topivý strom, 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 kámen, strom, les, kámen, plas, kořen, strom, strom, kámen, strom. Patrně učinil někdo na Josefa K. křivé udání. Patrně učinil někdo na Josefa K. křivé udání. Měl přežít. Konec. Patrně učinil někdo na Josefa K. křivé udání. Úzor. Učinko, patrně učinil někdo na Josefa křivé udání. Patrně učinil někdo na Josefa K. křivé udání. Patrně učinil někdo na K. křivé udání. Odpověď. Já patrně učinil někdo na Josefa, učinil někdo kát, krásník, udání, jako konec, jako by ten stud, jako by ten stud, ostří muž, učinil snažna, jako by ten soud, ten soud, ten soud, konec. Soud, patrně učinil jako ten sebezeč, úřad, nůž, konec, soud. Na počátku stvoření je země, na počátku stvoření je tma, na počátku stvoření je podoba a ta pomoc je úroda, člověk. Na počátku stvoření je země, stráčena, příčina, obraz, jméno, jasno, obraz. Na počátku stvoření je země, propast, tma, prázdno, počátek stvoření, jméno, prozalo, čas, člověk, den, křel, ryba, čeder, hvězda, krev, příčina. Na počátku stvoření je muž, na počátku stvoření je muž, břicho, člověk, ropa, nebe, nebe. Na počátku nebe, stvoření ropa, voda, světlo, Eden, smrč, voda, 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 muž. Na počátku stvoření je země, na počátku stvoření žena, nebe, krm, dřeva, žena. Na počátku stvoření je země, velryba, a počátek stvoření člověk je křemlý, světlo, hněv, hněčina, mešelka, řeka, trina, trnina, trní, příčina, příčina. Na počátku stvoření je země, je úroda, člověk, dřeva, příčelium, přírodost, člověk, snadlo, přízrazo, vnitro. Na počátku stvoření příčina, pojem, jméno, příčina.
Příčina. Světlo. Příčina. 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 Příčina.